Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Já už jsem vstával před nějakou dobou a furt mám takový dosti pěřivý vlasy. Každopádně, v tomhle tom videu vás vezmu do dílny, protože jsem to tam trošku předělal. A dneska je teda neděle a já se tam chystám hlavně z toho důvodu, protože se nám na jezírku usadili divoký kachny. Já jsem to popravdě trochu čekal, že se tam jako můžou usadit, protože ta vodní plocha toho jezírka je jako veliká. My máme jezírko nějakých 95 metrů čtverečních. A tak jsme to trochu jako čekali. A když už se tam teda usadili, tak jsme říkali, protože kachna ještě jako nesedí, že by seděla na vajíčkách, asi teprve si našli jako místečko a předpokládáme, že by se tam mohli založit hnízdo. Je dost možný, že už tam někdy vajíčka třeba kolem jezírka jsou, že teprve snáší. Takže tím, že jsme je včera objevili, tak dneska jdu do dílny a chci jim udělat budku, která bude na břehu, ale bude zasahovat jako do jezírka, aby se tam nedostala kočka, aby jim to, jako, aby to nesežrala kočka třeba nebo tak. Takže zkusíme, jestli nám tam vyvedou mladý. Co je ale problém, tak jsme koukali do jezírka a my jsme si tam minulý týden asi nasadili rybičky. A trošku si myslíme, že nám ty rybičky zmizely. Takže teď ty kachny musíme začít zakrmovat, aby se trošku ochočili a nebáli se nás. A aby nám nelovili rybičky, aby byli zvyklí na to, že tam mají prostě žrádlo od nás a nevšímali si moc rybiček. Takže já vám tady dám jak rybičky, tak i kachny ukážu v nějakým prostřihu. Jedna můžeš? Vidím to vidlíko. No. A jsem tady. Můj úkol pro dnešek udělat kachnám budku. Já jsem koukal na nějaký návody na internetu, abych to jako udělal správně, velikostně třeba. Takže snad to jako klapne. Udělám to ze dřívek nebo ze dřeva. Prostě mám palety jako zničený v dílně, takže z toho udělám tu budku. Já doufám, že se mi to povede, že to bude vypadat trošku. Protože Milan je takový pintlich a já jsem si jako řekl, že to chci udělat já, takže doufám, že nebudu mít keci, že jsem tam něco udělal špatně. A to je můj úkol dnešní a další věc, kterou vám chci ukázat v tomhle videu, tak protože zítra asi až skončím v dílně, tak bychom chtěli na zahradu právě umístit tu budku, takže vám ukážu asi i zahradu. Ono tam teď asi úplně nic moc zatím k vidění není, ale ukážu vám nějaký změny. Tak já vás vítám v dílně a jak vidíte, je to tady jiný trošku. Vy, co mě sledujete na sítích, tak už víte, že se dílna trošku změnila, protože tyhle všechny kytky byly tady v těch regálech, které byly tady ve prostředku a byly u sebe, ale ty regály jim prostě stínily v růstu a nerostly ty kytky úplně tak, jak by měli. Hodně se točili za světlem, oni samozřejmě tady se točí taky trošku za tím světlem, ale ne tolik, protože na ně jde hezky z vrchu světlo a ne prostě jenom z boku. Takže jsem to vymyslel takhle. A hlavně tamhle byl jeden ten černý regál, takovejhle, který je tady na zásilky. A prostě nestačil mi, protože zboží přibývá a potřeboval jsem vyřešit regály. Hlavně přibývají i zásilky v zásilkovně, takže jsem ten černý regál rozpulil, mám tady víc regálů místa na zásilky a druhou půlku, protože většinou, když sem někdo přijde, tak první co, tak jde tady do toho rohu, kde já mám prostě, tady je pult a tady většinou mám vyskladaný kytky, které nejsou na prodej, které nějak rozesazuju nebo se je snažím zachránit. A první co, tak každý šel vždycky očumovat sem na tyhle kytky. Takže jsem tyhle kytky šoupnul tamhle do regálku a aby tak jako nelákali pozornost zákazníka. A tady se to teda takhle změnilo. A je to i víc jako přehledný, líp se to i zalejvá, je to prostě takový lepší. Teďkon
I jsem dělal cedulky, protože u všeho nejsou, jsou u každé kytky samozřejmě cedulky, ale třeba tady je digitalis, jak se to jmenuje česky, náprstník, a ten nekvete. A takže já jsem vymyslel, že teď vytiskneme cedulky, aby to bylo jako tamhle u toho žebříčku okrasného, abyste viděli, jak ta kytka bude vypadat v plném květu. Takže v úterý budou už cedulky. A tak, to je celý, co jsem chtěl říct. No a ještě vám teda ukážu novinky tady. Novinky jsou tyhle zvířátka od Janičky. Mají takhle odnímatelnou hlavu, kam si můžou třeba děti schovávat nějaký sladkůstky nebo tak. Je tady tahle kočička, pak je tamhle včelka, tamhle pejsek a pak jsou tady tyhle krásné houby. A v tom je taky schovka, v tom je totiž takhle lahev. A můžete to použít třeba do kuchyně na sušený houby nebo na strouhanku. Takže to tady teď máme jako novinku. A vyjde to za 240 korun, kdyby vás to zajímalo. Jo, tyhle ty srandy. A jinak tady z novinek asi není úplně nic moc. Co jsme teda naskladnili, nebo co jsem naskladnil, tak jsou nově přebalený teda tyhle ty sole do koupele a máme i... naskladnili jsme tuhle tu pro děti s vůní bomparů, takže tenhle ten trhák už je znova skladem, protože ta se vyprodala hned, takže už ji máme znova na krámu. A pak je tady z novinek, co to je asi tak jako všechno, nic víc tady z novinek asi úplně není. Jediný, co jsem zapomněl teda říct, tak teď, když jsem šel okolo, tak jsem vám posledně zapomněl ukázat, když jsem vám ukazoval všechny ty kytky, tak tady je ještě sporýš argentinský, ten vím, že jsem neukazoval. A pak jsem neukazoval ještě jednu a teď už nevím jakou. Nevím. Takže to by bylo takhle z dílny a já se jdu teda pustit do stavění budky pro kachny. Já mám tady vedle v místnosti, tady je takový jako skládeček, tady mám bedny a tady mám tyhle zbytky palet. A já předpokládám, že to vystačí na tu budku pro ty kachny. Ono se to strašně blbě rozebírá, protože ty palety úplně nejsou starý, ale byly prostě nějak naštípnutý, takže byly vyřazený. Ale tím, že nejsou úplně nějak opotřebovaný a prakticky jsou fungovaný, tak ty hřebíky drží jako bejk a pak se to takhle láme. Takže já to budu muset rozebrat tak, aby se to nelámalo a budu z toho stavět budku. No a to vám asi teda natočím. No, to je krása, co tady. Jinak jsem chtěl říct, že jsem to zhruba počítal a mám tady zhruba něco mezi 400 až 500 květničků s kytkama. Jo, kdybyste to chtěli vědět. Není tady toho málo. Tak. Jsem v procesu šede bordel a výsledek mám první prdínka vyřezaný, vydobitý. Musím si oddechnout, protože to řezání tímhle s tím klumprtem, nevím, kde to mám, tamhle. Tohle. To je hrozný. Jako, je to dobrá pilka, ale hrůza, když toho máte řezat víc. Každopádně jsem si teď vzpomněl, že jsem vám neukázal zmijovce, pardon, co máme tady na krámu. Zatím mají takhle špičky a já vám sem ale dám tady nebo někam fotku, kdy jsme teď byli u známí a tý kvete zmijovec, tak jsou tady na krámu 3 a já mám ještě, tady ten mám svůj tady a pak mám ještě další tady. Tady je jeden a tady druhý a třetí, ale tyhle si taky nechávám, protože jsem dal jeden babičce, tak kdyby babičce chcípnul, nebo jsem jich já chtěl víc, takže tady mám ještě 2 nebo 3.
takhle pro nás. No. A jsem zvědavý, jestli to pokvete, protože zmijovec buď kvete, anebo vyžene jenom takový jako palmový list. Takže jsem zvědavý, jestli mi letos pokvete, anebo jestli bude jenom list. No, takže to jsem vám chtěl ukázat. Zmijovce máme tady na krámu. Jsou docela drahý. Oni tyhle kytky jsou dražší. Myslím, že za 210 korun. Jo. 210 korun, ale za tu nádheru to stojí, si myslím. No a já jdu pokračovat v tomhle, protože dneska bych to chtěl mít hotový, protože zítra už mám krám otevřený a nechci tady montovat budku, takže to musím dneska dokončit, nebo chtěl bych to dneska dokončit, aby se toto uklidilo a nebyl tady takovýhle binčus. Je to neuvěřitelné, ale budka je hotová, teda skoro. Tak vypadá, prosím, pěkně. Vypadá takto. Tadyhle to trošku teda křivý. Tohle se ještě musí zaříznout, to zařízneme velkou pilou, ale je hotovo. Je to spalet prostě ze zbytků, ručně řezaný, takže je to samozřejmě. Jsem tam křivý, tady zrovna zepředu to jako úplně nedolejhá, ale jinak. Nádhera. A dělal jsem to podle nějakého mysliveckého webu, aby byly správné rozměry pro tuhle díru, pro ty kachny a tak. Takže vám to ukážeme, až budeme na zahradě. Tak, my už jsme na zahradě, ono spíš tak blbě sluníčko. Každopádně kachny, oni nejsou moc být, protože nemáme úplně při zemi trávu posečenou, ale sedí tamhle takhle někde za mnou, koukají na nás. Vždycky, když se zdálíme od jezírka, tak oni se k němu jako nenápadně přiblíží. Koukali jsme kolem jezírka, jestli tady náhodou nejsou někde naklazený jako vajíčka, tady někde v rákosi nebo v bambusu, takže zatím jsem nic neobjevil. Ještě tadyhle, ne, to není vajíčko, takže zatím asi vajíčka ještě nikam nenakladly, takže doufáme, že se povede. Nebo že se jim budka bude líbit a já vám ji teď ukážu. Povedla se mi, no. Tak, budka je tadyhle v tom valu, já jsem musel vyndat teda pár kytek, který takhle osážu za to. Jinak kachny mi začaly sedat tamhle, tam je zrovna šmel okoličnatý vzácná rostlina, tak mi do něj hned začaly sedat a do jahod, takže doufám, že přesídlí sem. A jinak je tady budka v tom valu, aby při tadyhle zarostou vysoký kytky, takže z téhle strany to bude chráněný a je takhle do vody, aby se tam nedostala nějaká kočka a tak. A takhle vypadá z druhé strany. Máme výhled, tady máme lavičku, takže budeme mít výhled na kachňata. A ještě se jim tam dá prtínko nebo nějaký žebříček až přímo rovnou z vody, protože je to dost vysoký a mají to vystlaný hezky senem. Mají tam střechu, aby jim tam nepršelo. Tak doufám, že se jim tam bude líbit. A kachny jsou, hele, kachna kouká kačet, ten je nějaký unavený, ten spí, ale kachna tamhle čumí. Tak právě se kachny přišly začít kamarádit. Tadyhle jsou na kraji jezírka, já na druhém kraji. A kachna si tam sedla. Vůbec jí nevidí, že mi tam sedí v kytkách teda. Tadyhle jsem taky začal plejt jahody. A oni přišli. Takže jsem si takhle sednul. A teď na sebe budeme koukat. Já mám kousek chleba. Tak jim ho tam házím, jak budou reagovat. Zatím nějak extra nereagujou. Tak jsem zvědavý, jestli budeme kámošky. Bafafa. Trochu mě štve, že je docela zima, protože bych třeba tady potřeboval vyplejt. Mám srp, takže bych tady to vosekal srpem. Jinak kachny se nám podařilo vyplašit, ale my už jsme vyplašili tuhle a oni se za chvilku vrátili, když jsme zmizeli. Takže si myslím, že se vrátí. Každopádně vám chci ukázat, mám tady už 14 dní rajčata a dneska byl mrazík, trošičku pomrzli, ale normálně žijou.
dal jsem sem prostě 4 rajčata nebo kolik, protože mi přebývaly a štvaly mě, jak jsem říkal, jdem na zahradu a děj se vůle boží. Dával jsem sem, když byly ty horka a jsou tady a když chcípnou, tak mi to jedno, protože jich mám dalších 200 asi. Každopádně jsem vám chtěl ukázat, když teda odlítly kachny, aby se mi neplašil, tak tamhle vám chci ukázat za tou zítkou okrasný česneky už lezou. Já doufám, že mě přes ten vichr uslyšíte, protože začal foukat vítr, ale tady, hele, podívejte na ty krásy. Už začínají se rozvíjet. To bude květ jako blázen, až se rozvine. Nádhera, já mám ruce od hlíny. Taky krásný je toho videa a musím tady zastříhat ještě odkvětlý narcisky a tulipány. To asi udělám ještě teď taky, když teda kachny zmizely. Jinak vyplel jsem tamhle ten záhon, tadyhle před tou lavičkou, protože se tam prostě chytly bodláky, jich tam strašně moc, nemůžu se jich zbavit a je to hrůza. No a co bych vám ještě tak ukázal, tady odkvetl, no teď zase nevím jméno, tenhle je jako borůvka. Tadyhle už lezou topinambury, tadyhle je kortadérie, je krásná. Tady jsem to taky trošičku tak jako vyplel, tady je takový luční kvítí, ale takový ten pejr a takový, tak to jsem trošku vyplel. No a tady, už jsem zjistil, že už leze okrasná kukuřice barevná. Například tady a tady, to už je kukuřice, tak s tím mám radost. Pak tadyhle mám, já nevím, jestli růžičkovou kapustu, ale vím, že tamhle jsou kydluny, možná je tamhle to zelí, nejsem si jistý. A tady už lezou slunečnice. Tady všude jsou slunečnice, je jich tady strašně moc a já jich ještě strašně moc mám jako na vysazení. Takže nevím, co se slunečnicama budu dělat. A tady už to taky leze. Tady například lezou gladioly. Tohle všechno jsou gladioly, tady jsou gladioly, tady další. Tady jich je fakt strašně moc, tamhle. Tady je taková jako, tady je hodně gladiol, na druhé straně záhonu jsou gladioly a pak jsou gladioly tadyhle v těch dvou záhonech u růží. Ono to není ani moc vidět, protože ta tráva tak strašně rychle roste, že to ani není možný. Jinak lilie, mám radost, že nezmrzly. Dneska tady má být ještě taky mráz, ale vypadá to, že to zvládají ty kytky. Tak tadyhle leze lebeda, takže ahoj. A tady všude jsou lilie až skoro v trávníku, nevím, jak se mi to povedlo. O, i když skoro, ona je trošky daleko. A tady je lilie a jsou tady i mezi tím, myslím, gladioly. Tady docela bude sranda pak ty gladioly vyndavat, protože tady jsem to tak přikombinoval, že tady to bude tak barevný ten záhon. No a to je celá zahrada. A jinak teda nezmrzly ani jahody. A to prostě nedělám nic, proto nepřikrývám to, nechávám to, ať se to klidně po... Víte co? No a to je teda asi celá zahrada. Není tady moc co k ukazování, protože zatím všechno leze. Já těch jarních kytek vysloveně moc tady nemám, takže zatím toto vypadá furt tak jako smutně, ale ještě tak měsíc, dva a bude to tady krásný. A tamhle vám ukážu ještě, tady leze. Tady teda začínají kvést zběhovce, nebo spíš už asi od květa, tamhle teprve na květa. A tady moje milovaný srdíčka, já mám takhle malý, mám je na dvou místech, na tom druhém nekvetou. Tady mají květ, loni nekvetly, protože loni mi zmrzly, ale to jsou už jednou takový, já mám od babičky, tak mám radost, že přežili. Loni byly asi takovýhle, ale to už jsou takovýhle a kvetou, tak doufám, že se jim tady bude líbit a budou rok pod roku hezčí a budou dělat hezčí a větší parádu každý rok, protože ty já strašně miluju. A ještě teda vám tady ukážu česnek. Letos se česneku daří. Vzešly úplně všechny česneky, které jsem zasázel a je úplně nádherný, nezasychají stonky, pevný je, nádherný. Hned za ním je řádek salátu a hned tady je cibule, ta taky roste. A tamhle je kopr
A tady na tom záhoně vypadá, že je tady jenom plevel, ale opak je pravdou, je tady cibule, mrkev a petržel a tady je mrkev první lístečky a vlastně celý ten záhon je jenom mrkev a petržel, tamhle roste libeček, ohromnej, má listy letos krásný, tady dle šnitlík a petržel. Tak tady v tom záhoně hned vedle jsou dýně, ty zatím nelezou. A kolem toho plůdku je teda hrášek, ten už teda leze. A ještě vám chci ukázat, co se zmínilo tamhle. My jsme tady před nedávnem dělali tyhle ty sloupy, protože byly uhnilý, museli se tady udělat nový patky a zabetonovat. A ty sloupy byly uhnilý, protože tady dřív bývaly krávy a prostě celý to, tohle pod tou střechou je hnůj. Takže jsme to začali kopat do záhonu, ten hnůj. A zasype se to tu štěrkem, udělá z té podlaha. A tady teda vzniknul. Tady už záhon byl, ale trošku jsem ho předělal. Přesázel jsem kytky a přeházel kytky. Tadyhle na tom místě budou sloupkový stromky. Tady trvalky a tady jsou takhle průchody, chodníčky. Jeden chodníček tamhle vznikne na konci toho záhonu, druhý chodníček a ještě záhon s trvalkama. Takže to se tady trošku změnilo. Teď jsou tady takhle jako díry, chodníček a najednou jako propast do díry. Takže tohle to nás čeká, ale v nejbližší budoucnosti nás konečně čeká plot kolem celý zahrady, protože tady je ta síť a už máme objednaný dřevo, tak na to se těšíme úplně nejvíc, protože ta zahrada se zase úplně změní. No a tady jinak je v tomhle tom záhoně. Tamhle je teda hosta, která leze, tadyhle ostroška, tady jsou takový vysoký kytky, tadyhle vistárie, tadyhle digitalis, neboli česky je to náprstník, tadyhle hrachor, pak je tady na kraji levandule a tadyhle jsou nějaký tatariky, zase nějaký digitális, trošku se to jako opakuje. Je tady jedna jahoda nebo dvě zapomenutý, který jsem objevil a pak je tady obrovský, krásný, který miluju, okrasný chřest, ten tadyhle leze, má tady dva ty šlahounky. Má je docela slabý, tak doufám, že vyleze nějaký ještě silnější, protože já jsem na něj zapomenul v jednom záhoně, ten jsem sem přesadil, tak doufám, že se tady zbrechá. A ještě tamhle jsou sporíše, ty jsou taky asi 80 cm až metr vysoký, takže tady vytvoří takovou jako pomyslnou, jako pomyslný plot, živej, trvalkovej od té podlahy, pod té střechy. Takže to jsou změny na naší zahradě. A ještě teda jedna změna, na tu bych úplně zapomněl, vzniknul tady ten sloup, nebo sloupový, protože já furt neměl místo, celkově mám furt jako místa na zeleninu a na kytky, takže jsem si tady vydobil tenhle záhůnek, ve kterým už jsou vysetý fazole, takže tady takhle porostou fazole a přemýšlím, že sem dám i tu achčokču, kterou jsem ukazoval v minulém videu, že jsem prostě lupnu k těm fazolím, ať se to tady popere a plazí se to tady, takže ten sloup bude zelený a zaroste fazolema a čokčou, tak na to se těším. No a to by bylo asi dnešní video. Dnešní video bylo tak jako o kachnách. A přihlásím se teda zase někdy příště, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář, jak se vám líbí naše budka pro kachny. A budu se těšit do dalšího videa a určitě vám budu v dalších videích hlásit, jak se našim kachnám vede a jestli už jsme si je dokázali trošku ochočit. Já doufám, že se nám trošku ochočí a že si zvyknou na to, že je tady krmíme a že jim hážeme prostě jako do brůdky. A bylo by to fajn. Mně by se to teda líbilo, když tady bude asi nasráno a lecos mi tady asi voštípou, ale asi to budu muset přežít prostě, protože jim asi jako úplně neporučíme, aby nám sem nelítali, no. Takže to budu muset přežít. Tak jo, tak se mějte krásně a páčko.